Čau, zdarec, je neděle půl šestý večer. Pánev dostává další díl. Co si dneska ogrilujeme? Dva vejpy? a dva vapery. Já dneska nebudu hrotit zákony, já dneska nebudu hrotit žádný věci všude kolem toho, co se děje kolem vapingu, vyvracet různý mýty a podobně. Já mám dobrou náladu, rozšiřovali jsme zvukovou difuzi, už je kompletně hotová po celým stropě, teď už zbývá jenom tahle zeď a na to si chvilku počkáme, to bude trvat ještě asi 10-14 dní plus minus. Každopádně, dámy a pánové, mám tady dva vapy podík, který mě obrovsky nadchl, který jsem si hm, dogravíroval. Chtěl jsem říct dogriloval, ale tak to už ten pán vy nesedí, takže jsem si ho dogravíroval, ještě dostane gravírku semka a bude z něho ultimátní no, jakože Volt edice. Takže Volt Boy, tady budou dveře od Voltu a budu kupovat ještě Sony jeden v modro šedé, modrý kryt, šedý rámeček. Sony se na to obrovsky těší, taky to chce pogravírovat není to úplně sranda, jako 50W laserem neproříznout ten plast a zároveň tam udělat aspoň trošku rozumnou gravírku. Na video s tím letím podem se můžete těšit během pár dní. Úterý, středa, plus, minus, tak nějak. Jo? A mám tady ještě jednu věc. Můj velmi oblíbený modík. Neskutečně oblíbený modík. Dostal černý wrap, nebo spíš revrap. A mám v něm ESGčko, Skynet. Skynet mě neskutečně baví. Skynet jsem v pohodě ochotný přirovnat k Highbridge. Oba dva jsou fenomenální, oba dva jsou fantastický. Ale já se chci podívat, byť tam mám ještě trošku likvidu, jak vypadá Skynet po té funkční stránce po dvou zvapovaných tancích. Malinko zatečený likvid, úplně mikroskopický, ale ne, to nebude nalitím, to bude protečením z tohohle tanku. Jinak všude sucho, toto je od mých pacek. Na závitu sucho, parádička. Trošinku likvidu v kanále a kolem kanálu, nebo teda kolem vzduchu. To by bylo OK, takže to utřeme a rozděláme. A podíváme se, jak vypadá po deseti zvapovaných mililitrech. Mně to dnes... Wow, to je OK. To je hodně OK. Mimochodem, po deseti zvapovaných mililitrech, jak vypadá high bridge, to mě taky docela zajímá, protože zatím high bridge, uh, úplně stejně. Hele, to jsou, no tak, hm, klouže to, klouže to, klouže to, je to potvora. To jsou dva borobridge, nebo prostě dva boro tanky de facto. Mm, chápeme se, že toto je Boro Tank, celkový toto je Boro Bridge. Takže to jsou dvě Boro zařízení, dva Boro atomizéry, který úplně moc extra netrpí na špinění vaty. Já tam nedávám žádný čirý likvidy, já z toho jedu čumákovky, etc., etc. Takže parádička. Tady můžu jenom pochválit. Tohle se mě obrovsky líbí. Skynet bohužel není v Česku k sehnání, což je jako docela velikánská chyba. A ještě jedna věc ke Skynetu, dělá se i v DLCčku. A já se tady vyšprtnu, tak si to můžu... E, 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 Pusť Skynet v DLCčku má všecko černý, což je jako celkem jasný, když je v DLCčku, až na svý logo. Až na svý logo, který má prostě takhle stříbrný. Je to přijde neskutečný nářez. je to přijde úplně neskutečný sekec a brousím si na něho zuby v tom DLCčku. Moc se na něho těším. Samozřejmě tím pádem toto by šlo pak dál. Jo? Jakmile bych ho sehnal v DLCčku, tak tohle bych posílal rozhodně vodům dál. I tvarově se mě neskutečně líbí. Toto se e guru fakt povedlo a řekl bych, že mě možná přijde stejně dobrý, nejlepší jak Skyline. Akorát tady si musíte hned dokoupit metalovzduchy. vzduchy. Přijde vám, pokud, pokud si člověk objedná ESG Skynet, tak to dostane jenom s 2 mm vzduchem. Ostatní vzduchy, hlavně na metal, je potřeba dokoupit. No, samozřejmě potom i na DL, že jo, otevřenější. Ale ty dva mm jsou třeba na Restricted DL docela v pohodě. Ale já tady mám dokoupený 1 mm, 1,2 a 1,5. A mám tady danou tu 1,5, jsem s tím mega spokojený. Smooth, chuťovej Vape, absolutně crazy. Opravdu na úrovni hybridže, na úrovni Skylineu, na úrovni těch topových atomizerů. Taky za ty prachy by to mělo být hodně topový. Při mým brouzdání po internetu, při mým streamování, při mým koukání na YouTube jsem narazil na dva kanály a chci se s váma o tohle to podělit. První má strašně málo odběratelů, 560 odběratelů, podle YouTube 54 videí, pro jich má víc, pro jich má kolem 70. Strašnej sympoš, Frozdrů recenzent. Jeho reviewčka, Zdarec vapeři a perky, já vás opět vítám na kanále Frost Vape. Dneska se společně podíváme na jeden mtl lomeno dl pod od značky Oxva a to na Oneo. Pojď. Líbí se mě jeho projev, video mám celý skouknutý, takže pokud byste hledali někoho dalšího na zjišťování názoru ohledně vape zařízení, ohledně podů, ohledně likvidu, ohledně módu, ohledně atomizéru, ohledně DIYK a tak dále, Frostru Vape. Ale tak se podíváme na jednu věc, která do světa vapingu rozhodně nepatří. Rozhodně tam nepatří. A to je, to je prostě, to je tahle ta parodie. To se nedá. Hele. Že se já jsem Titfame a v dnešním videu si dáme... Já se ptám, proč? Proč? Někdo nezletilej? evidentně, ještě se ani neholí, dělá tohle. Lehkou recenzi, takovou krátkou, rychlou na... Nebo jestli je dospělý tak čerstvý, ale mozkový buňky tomu rozhodně neodpovídají. A ten vape Sondr, o, který to vapo je doplňovací, o, nabijete ho normálně. Tady. <laughs> A jak se nabíjí normálně, mohl by to je tohle je hrozný, tohle je hrozná tragédie. si dáte normálně Kábl. Kábl, jasně. Pojď, bráško. Já to nepochopím. Nepochopím tohle toto. Prostě proč? Jenom proč? Chápete, že narazíte na někoho, jako je Frozdru a říkáte si, dobrý, nice, psych info, OK, Borec za mnou chodí na streamy, bavíme se, Fakt jsem, určit, do určité doby jsem nevěděl, že vlastně točí DVčka, až jsem narazil na jeho videa na YouTube. Vůbec to nikam necpal, vůbec to nikomu nenutil a pár dní potom na tebe skočí toto a ty si říkáš úplně. Jako za co? Kvůli čemu? Proč? Co se stalo? Kde rodiče udělali chybu? Samozřejmě na oba dva kanály vám hodím pod video odkaz a e, prosím vás na oba dva buďte hodní. Jo, ta toxicita jako potom zbytečně nestojí za to. Nechoďte se mu smát, jenom se prostě běžte pobavit, protože to se nedá skouknout v kuse. Tit fame. To je marnost. Každopádně Frost takým tím zdravím. Upozorňoval jsem ho, že na něho natočím nějakou reakcičku. Jeho přednes se mě líbí. To, jak postupně miní studio, se mě hrozně líbí. Já mám totiž docela velký problém v poslední době s tím, že spousta velkých youtuberů a velkých youtuberů, jako ne, nebudeme řešit vape youtubery a podobně jako pár views za den, mě, Noida nebo Mrkev nebo kohokoliv jiného, budu řešit fakt velký youtubery. Velmi často nepracují na svým projevu, na zlepšení všeho toho, co je kolem nich a na zlepšení toho, co dělají oni sami. Nechápu, proč, nerozumím tomu, ale je fakt, že je to docela škoda. A zrovna u Frosta je to v obráceně. Frost sice nevalí nějaký drahý high ale to k dělání videí není ani potřeba, jako ty nejdražší kamery, ty nejdražší objektivy a tak dále. Ty nejdražší kamery, nejdražší objektivy jsou potřeba k práci, k focení, k natáčení, která se ti jako bohatě zaplatí, že jo? Ale cením, že zlepšuje světla, upravuje si to kolem sebe, aby to prostě nebyla prázdná, místnost, aby nevypadal jak v celé. Řeší lepší handcheck, řeší různě. Um, nějaký low budgetový ramena, tak aby mu to tam dobře drželo, aby to dobře vypadlo, aby to dobře sedělo a zároveň s tím má poměrně příjemný přednes. Dávám palec nahoru a ku podivu máme pár věcí společných, jakože nás jedna značka nemá ráda, protože jsme je nepochválili v rámci chutě likvidu. No offense, nebudu nic říkat. Hele, udělejte si názor sami, čekněte to, když tak budete odběr, like a tak dále tak dále. Znáte toto sami, když tak udělejte u mě. A já vás s tím ještě pozvu na streamy pondělí až pátek. Jedeme na Twitchi. Běžně kolem 90, 100 lidí. Přijďte si pokecat, přijďte se zapojit, přijďte se zeptat na naprostou většinu dotazů. Mimo, co bys mi doporučil jako nejlevnější vapo, ale dobrý na chuť, tak na naprosto většinu věcí odpovím. Na tohle to nerad odpovídám a vůbec jako neodpovídám. Hele, jsem recenzent, kritik, nedoporučuju bráško. Ale pokud máš nějaký technický problém, jak to osadit, jak to udělat, tamto, tamto, nebo cokoliv jiného, prýtě se sami přesvědčit nakonec. A natáčíme revéčka a unboxingy a všecko live, takže to máte potom hned z první ruky. A čekněte mi kofí zároveň s tím. Za každou podporu budu obrovský moc rád, čekají tam na vás teď nový edice merčů, hrnky, Flašky, nebudu ukazovat, protože je na ní napsáno nebo zelenina, aby se někdo necítil dotčený. A... <laughs> a chystáme srazy. Bude streamerský sraz, ten bude v červenci a bude sraz kafičkářů a ten bude v červnu. Já jsem to tím pádem vlastně říct v obráceně. Sraz kafičkářů bude v červnu na konci června. Sraz streamerský v hodně lidech pod otevřeným nebem s jídlem, s pitím, se vším bude v červenci. Červen, červenec. 29. června, což je 29.6., 6. Jdeme s kafičkářem do zoologické, vstupenky na mě. A 20. července, to znamená 27. Bude streamerský sraz, tam se potkáme ve spoustě lidí pod otevřím nebem v restauraci, kde se vaří servíruje, alko, alko, prostě absolutně všechno, není problém s muzikou a tak dále a tak dále. Teda pokud to klapne, doufám, že to klapne. Já se s váma loučím, přeju vám krásný zbytek víkendu, mějte se hezky, užijte si pohodku, dobrý počásko, dobrou náladu, hlavně nekotře klasické cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě a každopádně díky za komentáře, díky za odběratele pro Frosta, etc., etc. Čus.